Ve čtvrtek 2. dubna roku 2015 se v Příbramské knihovně Jana Drdy konal křest knihy tohoto autora. To tam jistě brouzdá hajný Prokop. Pane, teď se ozvalo duté zadunění rány. Svět viděný z pomaloučka. Je to kniha, která vychází po 70 letech, který autor napsal ještě ve svých mladých letech. A o to tu věc jsme se zasloužili, my jsme chtěli oslavit 100 let Jana Drdy, který by se dožil v sobotu 4.4. Takže společně s panem Pistoriusem, který nám při tom pomáhal, jsme vydali tuto knihu a budeme rádi, když čtenáři nejenom příbramští si zakoupí a přečtou. Přípravy na tuto knihu trvaly téměř rok a při té příležitosti, kdy se konal křest, tak byli zúčastněni vzácní hosté nejenom z města, pan starosta Jindřich Vařechka, ale i z krajského úřadu radní pan Štefek. Zúčastnila se hlavně osmičlenná rodina pana Jana Drdy, v čele s nejstarším jeho synem Petrem Drdou, který měl taky velký podíl na vydání této knihy. Kdo jste nestihl křest knihy autora Jana Drdy, můžete se zúčastnit přednášky o tomto